Srdečně zdravím a vítám vás u věšteckého balíčku s Rajneešem Pranapaty. Tak, jak se máte? Co je u vás novýho? No, napište mi to do komentářů. Já se vždycky ptám, ale tolik málo z vás mi napíše, jak se vlastně máte. No, věřím, že máte málo času, že během adventu nestíháte. Tak uvidíme, co k tomu řeknou karty, ne? K tomu nestíhání, k tomu, kdy se neúčastníme, mi chodí říct, kdy se neúčastníme něčeho, protože je něco jiného, důležitějšího na práci. A tím teď nechci nějak moralizovat, chraň Bůh, to vůbec. To jenom, abyste se ještě na to podívali z druhé strany, když potom vy budete mít přání, chodí mi říct přání, aby se vám někdo ozval, nebo aby s vámi někam zašel, nebo aby vám zavolal a on bude mít něco jiného na práci. Nebude mít ten pomyslný čas. Tak co k tomu chtějí říct karty? Video. Máme tady čtyřku holí. Vidíme tam pana Rohlíčka a paní Rohlíčkovou, jak vítají někoho, kdo jim je blízký. Tak možná přeci jenom vám křivdím. Tady se ukazuje na krásnou vítací energii. No tak to je pěkný, ne? Takže nesmíme zapomenout mít otevřený srdce, to za prvé. To mi chodí, otevřený srdce. Proto, aby se k nám lidi vůbec mohli energeticky dostat. Aby to nebylo, že když nám třeba zavolají, že řekneme, teď nemůžu, nemám čas, zavolej později. Ale aby tam bylo víc toho naladění na tu druhou stranu. Neříkám, že situace si nežádá určitý odpovědi. To zase ne. Ale může to být potom, ozvat se potom a říct, hele, promiň, zrovna když jsi volal, tak jsem nestíhal, měl jsem toho spoustu na práci, tak pojď se domluvit, jak to uděláme. Že tam má být tenhle druh energie. Toho, že beru na vědomí druhého člověka, beru na vědomí jeho potřeby, beru na vědomí jeho přání, touhy, vedu dialog, mám otevřené srdce, takže nejdu do boje. Nejdu do boje. Zajímavá myšlenka. Tak co dál? Tady někdo do boje očividně jde. No jo, to naše ego, co? Já si dokážu dost dobře představit, že si do mě někdo rejpne před Vánocema. Jo? Že řekne něco, co se mi nebude líbit. A ještě mi to řekne s tím vědomím, že ví, že se mi to nelíbí. Že mě vlastně provokuje, abych na to skočil, abych vylítnul jak čertík z krabičky. To úplně vidím pod touhle kartou. A pak je tady ještě informace pozvání do domu. Když se na to podívám z celá jiného úhlu pohledu. A vytvořit doma prostředí tak, aby kdokoliv mohl o Vánocích se mnou pobít. I kdyby to mělo být, že se vyspí na koberci na dece. Jo, nebo aby to tam bylo otevřený tomu, kdo s námi chce pobít.
aby tam bylo možnost někoho pozvat. Nehledě na to, jestli jste v rodině a chcete si pozvat kamaráda nebo kamarádku na víkend a dům je plný rodiny, ale zase chce to mít otevřené srdce a dohodnout se na podmínkách. Takže mi tady chodí říct, mami, prosím tě, nevadilo by ti, kdyby na víkend přijela Kamila, víš co, ona přespí u mě v pokoji, budeme potichu, budeme si na vycházku, budeme se projít do města, jídlo neřeš, Kamila si přiveze třeba svoje, nebo si zalejem čínskou polívku. Něco jako, že když moje postavení mi nedovoluje něco nastolit, tak potřebuju se stoupit do nižšího patra té budovy a jít tam s dotazem. A mně chodí, že tady je hodně, proto ty karty, že tady chodí, že tady je hodně oznamování, hodně sdělování. Takhle to bude. Ale vy potřebujete tuhle tu energii rozbít tím dotazováním, hledáním řešení. A zase se mi to vrací k onomu soukolí, o kterém jsem hovořil. To znamená, nemusím získat odpověď na svoji otázku hned, nemusím si ji vynutit. Tak mi řekni dneska, jak to teda mám zařídit. Nechte ty věci v procesu, ať se ty věci dějí, ať mají prostor uzrát. To znamená, jeden den něco řeknu, druhý den k tomu něco dodám, třetí den mi k tomu ten druhý řekne svoje, čtvrtý den. Takže zřejmě to nebude o nějakých rychlovkách a vynucování si, ale o dialogu a plánování. Dialog a plánování. Určitě to nějak půjde naplánovat. Ale pokud tam bude tendence si něco vydupat ze země, tak to spíš přinese zklamání. Protože tadyhle vlastně je pak ten tón toho oznamování. Je to konkurenční boj, jdu do boje s tím druhým. Není to o vzájemnosti. A já musím najít smířlivý řešení svýho problému, svý situace, kterou řeším, ať už je to jakákoliv. Třeba chce přespat ne kamarádka, ale můj kolega z práce a moje partnerka na něj není zvědavá, ku příkladu. Jo? No tak co, kdyby se vyspal v předsínce na skřínce? Mi chodí. Možná proto, že jsem jednou na skřínce v předsínce přespával v Dejvicích. takže takhle, jo, aby tam bylo porozumění, vzájemnost. A taky mi chodí pod těmahle kartama nebát se pozvat, i když moje podmínky nejsou dokonalé, i když moje kuchyňská linka není zánovní, nebo omítka, nebo vymalování není nejnovější. Jako nemusí být v klídku, v pohodě. Jako nemusím mít vypolírovaný, nemusím se zbláznit. Mnohem víc to bude o tom setkat se. A zase soukolí bude pracovat. Ten, kdo k vám přijde, tak jestli přijde hodnotit, tak to bude zřejmě někdo, komu návštěva k vám padla sama do kapsy. Možná, že i klíčem bude to plánovat i s tím, kdo má přijet. Jo, z mý strany to je otevřený, ale musím to ještě dohodnout a doplňte si sami. Jo, a pak už to je vlastně celý pod ochranou, mi chodí říct. No tak jo, no a my se uvidíme třeba v dalším věšteckém balíčku. Mějte se krásně. Thank you.
Mm-hmm.